Jsem zvědavý, kdo bude kopat penaltu, protože v tom posledním zápase ji zahrával Kolář, myslím v přípravném. Tady byl Kosta na zemi a Petr Žela přes něj škobrtnul. Asi to bylo správně posouzené. Sice spíše nešikovnost, ale zabránil Petr Žilovi v pohybu. Tam se Petr Žela nemohl dostat, byť se snažil a chtěl ten gol evidentně dát, tak nemohl. No a penaltu bude kopat Jan Kovařík. A nedal, ještě Tecl může zkusit dorážet Petr Žela. Sparta přežila.